úterý 2. října se ve velkém sále hotelu Dorint Don Giovanni v Praze sešlo více než 230 manažerů pro správu vozových parků a představitelů dodavatelských organizací z celé České republiky u příležitosti gala večera ALD Automotive Fleet Awards 2012. 5. ročník prestižní ankety vyvrcholil předáním 21 sošek fleetových můz, které jsou symbolem kvality, profesionality a kompetence v oblasti fleet managementu. Držitele cen vybírají převážně sami uživatelé, to je fleetové společnosti, částečně porota složená z nezávislých odborníků a jednu cenu uděluje časopis Fleet firemní automobily. A jak to v roce 2012 všechno dopadlo? Vítězem kategorie financování je produkt, systém TFS Online pro finanční leasing a úvěr společnosti Toyota Financial Services Czech. A cenu z rukou předávajícího teď převezme Barbora Matejsková, sales manažer společnosti Toyota Financial Services. Fleetové můzy za rok 2012 v kategorii Full Service správa vozového parku. Takže vítězem této kategorie se stává Driver Service pro řešení poškození vozidel společnosti LeasePlan Česká republika. No a cenu z rukou Zdenka Jeřábka převezme Jakub Kostrba, senior relationship manager společnosti LeasePlan Česká republika. Vítězem kategorie pojištění vozového parku se stává produkt 6. smysl Allianz pojišťovny. A cenu z rukou pana Zdenka Pecinky převezme Radek Baštýř, vedoucí úseku flotilového autopojištění společnosti Allianz pojišťovna. Takže vítězem kategorie elektronické a telematické systémy se stává produkt Web Dispatching společnosti Princip AS. No a cenu z rukou Milady Dohnalové převezme Vladimír Vejvoda, předseda představenstva akciové společnosti Princip. Kategorie servis vozového parku fleetových cen České republiky za rok 2012 se stává produkt Car Fleet Service společnosti Elite.cz. A cenu z rukou pana Jiřího Knitla převezme pan Tomáš Kabrhel, manažer servisních konceptů společnosti Elite.cz. Vítězem kategorie ekologický přístup fleetových cen České republiky za rok 2012 se stává produkt hybridní technologie Hybrid Synergy Drive společnosti Toyota Motor Czech. No a cenu z rukou Lubomíra Kolmana převezme Martin Peleška, obchodní a marketingový ředitel společnosti Toyota Motor Czech. Fleetovým manažerem roku 2012 na straně dodavatele fleetu se stává pan Jiří Schubert ze společnosti Mercedes-Benz Česká republika. Fleetovým manažerem roku 2012 na straně provozovatele fleetu se stává pan Petr Králíček ze společnosti Philip Morris Česká republika. Je mou milou povinností vám říci, že firemním autem roku 2012 ve skupině referenské automobily se stávají v kategorii Mini Volkswagen Up, v kategorii Standard Peugeot 208 a v kategorii Benefit Opel Astra Sport Tourer. Gratuluji. My blahopřejeme vítězům a nositelům titulu firemní auto roku 2012. Fleetovou můzu v kategorii Mini převezme Monika Rousková, Corporate Sales Reference společnosti Porsche Česká republika, divize Volkswagen osobní vozy. Fleetovou můzu v kategorii Standard převezme Pavel Havelka, manažer pro korporátní prodej společnosti Peugeot Česká republika. A konečně fleetovou můzu v kategorii Benefit přichází převzít Jan Houser, Fleet Key Account Manager společnosti Opel CS. Takže firemním autem roku 2012 ve skupině manažerské automobily se stávají v kategorii Benefit Plus Volkswagen Passat Variant a v kategorii Top Lexus GS 450H a v kategorii Unlimited Mercedes-Benz třídy M. Fleetovou můzu v kategorii Benefit Plus převezme Monika Rousková, Corporate Sales Referent společnosti Porsche Česká republika, divize Volkswagen osobní vozy. Podruhé. Fleetovou můzu v kategorii Top převezme Jakub Kühnl, fleetový manažer Toyota Motor Czech. A konečně fleetovou můzu v kategorii Unlimited přichází převzít Jiří Schubert, fleet manažer společnosti Mercedes-Benz Česká republika. Takže firemním autem roku 2012 ve skupině lehké užitkové automobily se stávají v kategorii Midi plus Volkswagen Caddy. Zatleskejte mu.
v kategorii Classic Mercedes-Benz Vito a v kategorii Full Size Ford Transit Van. Fleetovou můzu v kategorii MIDI převezme pan Jiří Žáček, Corporate Sales Manager z Porsche Česká republika, divize Volkswagen užitkové vozy. Společně s ním fleetovou můzu v kategorii Classic převezme pan Jiří Janoš, fleetový manažer užitkových vozidel Mercedes-Benz Česká republika. A konečně fleetovou můzu v kategorii Full Size přichází převzít Dušan Fornůsek, marketingový ředitel společnosti Ford Motor Company. A je mou milou povinností vám říci, že firemním autem roku 2012 v internetovém hlasování se stávají. V kategorii referenský automobil je to Kia Ceed. V kategorii... ano. Zatleskáme Kia. Ano. V kategorii manažerský automobil je to Mazda CX-5. Potlesk také pro Mazdu. A v kategorii lehký užitkový automobil Mercedes-Benz Vito. Fleetovou můzu za referenský vůz si přichází převzít Arnošt Barna, obchodní ředitel Kia Motors Czech. Fleetovou můzu za manažerský vůz převezme pan David Levec. A to je ředitel prodeje Mazda Česká republika. A konečně pro fleetovou můzu za lehký užitkový vůz si přijde Jiří Janoš, fleetový manažer užitkových vozidel Mercedes-Benz Česká republika. Fleetovou novinkou roku 2012 a cenu redakce časopisu Fleet získává Škoda Rapid. Fleetovou můzu přichází z rukou Richarda Plose převzít pan Martin Seller, vedoucí prodeje Škoda Auto v České republice.